Proč spí uši v kopce? Protože jí zhořela postel. Hleda, že by si šla lehnout, kde je uši. Hleda, že by si šla lehnout, tady. Do nemocnice, ale už Kubas staví novou postel. Ne, nestaví, Santi staví novou postel. Santi? Ne, ten jenom nosí, okej. Okay. Kubas jí postaví novou postel. Tak, tady máme obráběcí stůl, který teďka zbytečně žere energii, což není potřeba. A budeme tady moct vyrábět zbraně konečně, nějaký střelný a hlavně helmy a... vesty? Ne, tak ty prej ne, ježiš, kde se vyrábí vesty? Nevím. Myslím, že tam? Jo, tady to zboural už. Tak. Hoši, stavte, musíme to postavit, ať tady není tma. Někteří z našich kolonistů to nesou psychicky špatně, když je tady tma. Když to možná uděláme tady asi. Molotovůvku, které můžeš vyrobit. Zdá se mi to, nebo máš v ledničce plastoocel. Jo, tady máme plastoocel. A je. No, dobrý. Ježišmarja. Krysu to zabilo. Břidlice. Ticho, slone. Co ten panter? Ještě jsme ho nechočili. Zabil ještě nějakého čuníka. Možná bude naštvaný, protože... No tady zabil jedno. Protože jsme mu sebrali jídlo. Hele, já na to prdím, na ty roušky, protože oni už se tady kazí a on to... Já na to prdím, já to pak prodám všechno. To je nesmysl, tenhle úkol 43 roušek, já to nemám nikam dát už. Ono se to kazí a protože to není pod střechou, tak se to kazí. Prostě to prodáme normálně za normální cenu, kašlu jim na úkol nějaký. A tohle je za jak dlouho? 6,8 dne. To bychom teoreticky mohli ještě stihnout. Teoreticky. Ještě budeme potřebovat nějaký pemikan, ale... A budeme potřebovat maso, asi nějaký zabikasuára. Tak. Jo, všichni nám teda chrápou, spinkaj, vězně asi nikdy nenaverbujeme, jasně, ghost je inspirovaný umělec, výborně. Super. Choď prioritně toho pantera. To moc na to spěchat nejde, on to může udělat jenom jednou za nějakou dobu. Takže budíš světlo, výborně. Tady není světlo, nevýborně. Já na to potřebuji stavit, ale... Teď otázka, jestli nám na to bude stačit tohle a tohle. To se teprve uvidí. Kolik potřebujeme na baterku?
Ne, když jsem to udělal. Ne, jsem se překlik očko. Tak, 72 komponenty. To máme v pořádku. Tak, ale už se tady lehce ochladilo. Už je tady příjemných 23. Paráda. Tak, to bychom měli. To jsme se zase lehoulince někam posunuli. Příště vyrazíme na tady na pomoc asi. Sem. Tady je Sparkles tam je. Tak jí vyrazíme. Kolem mé postele je moc rozvodů. Dělal to odborný technik, nebo si to tam stloukli hřebíky dohromady na ten atentát. Hele, v pohodě, to dělal odborný certifikovaný tady elektrikář místní. Ježík tady pomáhá se sklízením bavlníků. Tak, výborně. No, hezky nám to tady funguje, hezky nám to tady žije, ta kolonie. Akorát kolimátor má menší pokoj teda oproti ostatním. Nebo jsem tady blbě udělal tu zeď? Já jsem tady udělal blbě tu zeď, že jo? Ne, dobře jsem udělal. No, neudělal jsem dobře, ale udělal jsem tak, jak jsem... Jste chtěl nechat dva na průchod, ale teda necháme asi jenom jeden na průchod a zvětšíme ti teda pokoj, kolimátore. Ti to bude líto, hele. Ti to bude líto, kamaráde, takhle. Což to nemáme na skladě mramor? My nemáme mramor? Jo, protože to nemáme kam dát, aha. Musíme vyslat kolonistu, někoho. Někoho, kdo půjde. Prodá všechny ty hadry tady, co máme. Santy už si konečně oblíkl něco novýho. Tak to je super. Tričko a kalhoty, paráda. Ale ještě to chce Boraxise a Ghosta. Pak můžeme prodat přebytek, nebo spíš prodáme ty méně kvalitní věci a... Socha, hele, máme sochu, kam to namontujeme, komu dáme sochu? To dáme tady na ošetřovnu. Dáme na ošetřovnu sochu. Ale tam nebude to. Tam nebude elektřina. Jak to tady povedeme? Otázka, jak to povedeme dál. No tady bude nějaká obrana stejně, takže to tam povedeme takhle. Tak, OK. A dejte jim tam sochu, ať se jim to tam líbí. Dobrá. Uložíme divočáky. Postavíme toho dneska hodně. Nesázel bych na to. Dobře. Pronásledovaný uprchlík. To začínáme hnedka. Sběratel strojů jménem Upgrade. Ti volá z nedaleké oblasti. Je pronásledovaný skupinou odpadlíků z frakce. Žádá tě o ochranu a nabízí ti, že se přidá ke tvé kolony. Říká, že bude 41 let, ale no samozřejmě taky zase nemá čas. Jo, počkej, to už víme, ne? No jasně, to víme. Ne, to je něco jiného, nebo ne? A tři granátníci, no ne, sorry. Zoufale křičel z drobného chrastícího reproduktoru, dokud si nepřerušil spojení. No, protože jsem to chtěl, nechtěl. Jsem to zmáčkl omylem. Tak, ty, miniaturní kanón. Výborně, my můžeme kanonovat. No to je krásný. A kde budeme kanonovat? Já bych to viděl, že nejprve postavíme kanony na té straně, ze který už je takové jaksi jako... menší šance, že se budeme rozšiřovat, že? Takže bych to postavil třeba, kolik máme oceli vůbec?
130, no to máme teda na spoustu kamenů. Kanónů i kamenů a my budeme těžit teda asi velice zevrubně tady. Máme ještě nějaké tady naleziště, jako jiné. Zde. Tady jaký kousíček. Zde. A to je skoro všechno, protože zde máme další. A co je tohle? My máme stříbro! No nekecej, tam toho bude určitě. Dobrá, tak to by šlo. To by celkem šlo. Nazdar, Ondro. Čau, čau. Ty jsi vrátil se po dvou dnech domů a zítra na dva dny do Jeseníků. No vidíš to, pracovně či za zábavou, tak říkajíc. To zde máme. Panter se mstí. Panter útočí kvůli spackanému pokusu o kolimátore. Běžte na pomoc kolimátorovi, sakra. Potřebuji střelce nějaký. Ty jsi na tom jak? Ty jsi skoro vyspaná. Merkur, ty nemáš žádnou tu. Nemáš. Ten náš sklad je taky jaksi plný. Že? Markétka umřela. Vojto, to je úplně jiná kolonie tohle už. Markétka. No. A zemře nám kolimátor. 4 hodiny to fakt nestíháme. No to myslím si, že ani kdyby si tady Jeřábková nasadila běžecké tretry, tak to nestihne. Takže to jsme docela v loji. To je skvělý začátek jako streamu. Umře nám kolonista. Připravte se, pal! No hurá. Má někdo? Tak třeba Alexandra by tam mohla, ale to určitě nestihne. Dá se to? Nedá se to? Nedá se to. Tak. Jsme se ho možná mohli pokusit zachránit a třeba by pak se k nám rád přidal, ale ne, asi ne. Šunkafit, anebo Šunkafit, každopádně vítej, díky, že jsi stavil, nebo nevím za co děkuju, no, vítej. Dobrý, začátek skvělý, přišli jsme o kolonistu, v podstatě. Je tak dlouho, 23 dny. Dvě hodiny. Jako teoreticky, ale to už je pozdě. To šlo udělat jako ve výsledku asi takhle.
Nejde to udělat takhle. Ona ho nosí tam. Ona nemá... Má? Nevím. Nevím. Je po něm, kolimátor zemřel. Nebo ještě ne, ale... Brzy to bude. Mikínek, nazdar, vítej, vítej, vítej. Tak jo. Namas nám tady staví věž, to je super. Těží nám vůbec někdo? No něco se nám tady děje asi. Santy jde těžit. Ale tady ten pohyb je strašně pomalej kvůli ty džungli, to je naprd. Ať je už připravený u postele a může to stihnout. No, Boraxis. Ten je tady. OK, uši. Ta je tady. No ten to nestihne, že jo? Ten tam nestihne dojít. 4 hodiny byli tam, 2 hodiny trvaly cesta bez něho a ten zemře někde tady. Takže... Tak. A jo. Tady to bude chtít... Tady to bude chtít energii. Kudy ma to povedeme, ale... Přes pole? Ne. Ty vole, přežila víc? Kolimátor přežil víc, než jsem myslel. Dobrá uši, kde seš? No, zase, stejně, ale to je úplně stejný, co jsme měli, je to stejné místo dokonce, bylo těsně tady minule. Však kdo nám to umřel? Hongabe nebo někdo? Hongabe asi. Jsme nějaký nesli a taky to byly 4 hodiny zbývající a tady zhruba v těchto místech někde kaput. Takže jop. Bohužel, kolimátor je kaput. A to znamená sarkofág. Ne ze dřeva, z mramoru. Nemáme na skladě. Máme. Jenže se nám to tam nevleze. Co je tohle? Je to štění, je to mumlinko. Aha, na to štění. Kdo nám pojede někam dopryč obchodovat, prodat ty roušky, protože ten quest fakt plnit nebudu. Ten je na palici. Tolik roušek, jako to je nesmysl, to prodáme hezky někde. Boraxis má socializaci. Úplně na nule. Ghost půjde. Máme nějaký pemikan. Máme pemikanu. Takže vydáme ochoč toho kapibaru pro Ježíka. Možná. Vytvoříme karavanu. Půjde nám Ghost. Vezme si sebou zase na... Koho bys si tak vzal sebou? Acera, půjdeš zase s Ghostem, půjdete, jo? Sice z minule jste chytli mor, ale... Teď už budete mít imunitu, tak je to v pohodě. Tak, a já ti dám prosím tě nějaký stopáďo pemikanu. To by ti mělo stačit. Dobře, 175, ok. Já vím, že se občas rád papáš, ale... Tak, a vezmeme všechny tyhle ty pitomí roušky. To prodáme. Quest se mi fakt plnit nechce. A vezmeme si stříbrňáky. Teď oni to nebudou chtít, že jo, určitě. Kmenový oblečení. Mám něco po mrtvolách? Mám, to víš, jo. Tady tohle. Mizerný kaloty, tričko z látky, strašný. Všechno v oblečení. Činčilí. Kožich si necháme, mizerný kaloty, běžný tričko, už je skoro si necháme.
Krabici ze dřeva vem. To se budeš pohybovat strašně pomalu. Co se dá dělat? Hold to vezmeš na záda do batohu a půjdeš. Tak, ambrozy. Zkusíme prodat nějakou ambrozy. Třeba 40 kusů ambrozy. Tak. A hlavně to nežer, prosím tě, cestou, jo? Luky nějaký. Luky. Divokou bachyni nebrát. Příšerný tohle. Tak. A půjdeš... sem? Ne? Ujáš tady takovou trasu obchodní. Půjdeš sem. To je stejně daleko. Tady jsme nebyli. Půjdeš sem, tady bude sranda. A to ti nestačí ale jídlo. Takže ti dáme ještě... ještě páďo. Tak. Výborně. A obchodníci kupují strojení po mrtvole. No nevím jak v 1.0, ale zatím ve všech verzích, co jsem hrál, to kupovali. To se tady zkazí, to jídlo zatím. Pasti přemontujeme někam. Máme úrodu, pěknou, hezkou, solidní. Pracovně tam jedeš. Začal si novou práci a strašně tě baví. No tak to je samozřejmě super, že tě baví. Hrozně jako hrozně. Hrozně jako hrozně, Robert. Upřímně ho baví. No, tak to je super. Kolimátor je v hrobu. No víš to. Pojďte to otevřít, vytáhněte kolimátora a půjde do toho. Ježíš, zase chrněj. Karavana Ghost byla vytvořena, výborně. A už tam začala cestovat. No. Úplně ne, tady zašla za roh a tam se zastavila, protože je noc a Ghost se bojí tmy, takže... Ty vole, Ježíková rodina. OK. Jak to naplánujeme tady, zatímco spinkají? Jo, počkej, tady máme tohle 100, OK, takže ne. Tady to vyrušíme. Tak, já nevím, kolik je to úplně, možná to budeme potřebovat posunout. Tak, tady postavíme kolem tohle. To by šlo. S tím teda ale, že k tomu, no, nevím, to se ještě podíváme, tam je to ve hvězdách stále. Ježík, to není ježík. Pelíšku bychom měli mít dost, 1, 2, 3, 4, 5. 5 pelíšků, 5 zvířat. Ne, možná víc. 2 kapibary, 3 psy, kočka, krysa, OK, tak potřebujeme další pelíšky. Potřebujeme pelíšky!
Jo, tady máme ještě pelíšek. Hele, ale tu ocel nikdo netěží, to mě krká, to potřebujeme primárně. Teďka je řápková, Merkur vaří, v pořádku, namas staví, v pořádku, co jdeš dělat teďka? Jo, dobrá, v pořádku, to pokračuj. Vykopali jste toho? Jo, vykopali, ale dali ho do jiného hrobu. Nebo, jak udělat, aby ho nedali někam jinam? Namas, pojď. Ne, nedávej ho tam. Sněz, přenes, flékni. Budu muset zrušit ty hroby asi. Oni ho chtějí dávat do toho hrobu. A nebo... Počkej, já... Jo, já si můžu předpřipravit. Jo, takhle. OK. Počkej, vem ho. No, hurá. Já si to můžu jako... Já vám tady můžu udělat hroby všem do budoucna. Ochočit, namnožit a uvařit, prosím, dodrž pořadí akcí. Cože to s tebou mám dělat tyhle? Poptávka karavany, co chcete? Jo, to víš jo. Dělostřelecký granát, EMP, to tak máme tady. Sílají ze mě srandu zase. Teplá fronta skončila, ona byla vlastně teplá fronta. Lékařská pohotovost, kdo se... Northampton dal follow. Norte, ty nemáš follow? Ty máš saba, ale nemáš follow? OK. On má extrémní úpal, jo, ono tam bylo asi docela těžký jako vedro v tom. OK. Ale je zase dobrý, že tenhle vězeň nám neuteče. Levou nohu má odříznutou. To nevím, kdo můžu odříct. A pravou nohu má dřevěnou. S tebou ne, ale s kapibarama. Já nevím, co chceš dělat s kapibarama, ale dělej si s nima, co chceš. Jen to nepiš tady do chatu, jo? Tak, první věž. Naší kolonii postavena. Aha, a co jde dělat na mas teďka? Jde se najíst. To se schvaluje, měl s náročnou. Mise zneschopněný uprchlík. Samý uprchlík, kolonel tě kontaktovala. Kontaktovala, kolonel? To byla nějaká francouzka. Je zraněná, nemůže se hýbat bez té pomoci. Zemře během 15 dnů. Dva nepřátel, tak to jdeme. Kolonel je správce biosféry. OK, kde pak je? To je vedle hnedka. Ty krosu, tak to jdeme. Hoši, francouzka potřebuje naši pomoc. Hele, víte, co je zajímavý? Ne, on dělá další. Jo, my děláme pemikan furt. OK, my furt vaříme. V pořádku. Kdo půjde teda? Kde je náš nejlepší jako bojovník? Santy? A to je vědec, to nemůže jít. Boraxis, to je doktor, tak Boraxis se pošleme, je doktor. Uši jako střelkyně, Merkur ne, Kubas. Takže, Boraxis, Uši, Kubas, Namas musí těžit, a Alexandra. Tak, vy čtyři půjdete. A nevím, proč vás verbuju, protože stejně musíte jít do karavany. Boraxis, Uši, Kubas a Alexandra. OK. Boraxis. Uši. Kubas. A Alexandra. Vemte si tak 100 pemikanů. Tak
vemte si všechny pemikán. Bůh ví, jak dlouho tam skejsnete. Kdo z vás se zraní, vemte si tak 20 bylinek. A to by mohlo stačit, ne? Jo. Ne. Okay. Boraxis, Uši, Kubas a Alexandra. Všechno. 20. Vyber trasu. Sem. Vybrat trasu. Přijmout. Ano. Ano. Vím, že má... Teď se mě zeptá, ale tady, kdy to je natěsno, se mě nezeptá. Tady, kdy mám trojnásobek nebo čtyřnásobek jídla, tak se mě bude ptát. Nevíš, jak já, ale ty jsi řešil večeři? A, ok. Tam byl nějaký vědec inženýr a u něj jsme omylem si ho tak nějak nevšimli, že volá o pomoc. Tady Francouzka pískne a o pomoc a divočáci se můžou přetrhnout. Tak třeba je šikovná, že jo? Co ty víš? Nějak bude šikovná. Že jo, je Řápková. Sklízí látku. Máme miliardy té látky, ty krásu 1629. Hele, my musíme to začít jako prodávat, no nějak, někde. Ale mě potřebuje to druhý skladiště. Kde jsem říkal, že bude druhý skladiště? Tady, že jo? Taky ideální skladiště tady. Stavba. Máme dřevo. Mocné. Příkazy. Pokácet. Moc to tady neroste. Mimochodem... Asi bude stačit zvýšit. Lancaster, vítej, díky za follow, nazdár, víte, jak se daří. Tak, paráda. Tohle samozřejmě, no, aspoň to někdo odnesl. Ale furt máme 67, jo, protože se stavilo tohle stop. Co to je, kdo to je? Kapibara 1. Tak, máme zvíře, mimochodem. Máme zvíře, nový, který není pojmenovaný. Takže, vy všichni, kteří jste byli součástí minulé kolonie podivných parchantů, tak se můžete přihlásit o kapibaru 1. Kdo pak by chtěl být kapibarou? Pár adeptů tady vidím. Je to prosím pěkně samice. Samice. Tak. Pip. Vždycky pip. Máme kolonie, máme, tady karavany máme vyslány. Teď bude samozřejmě sranda, že na mě někdo zautočí a já mám jenom 4 lidi v kolonii. Ty nejhorší bojovníky. Takže to bude velice vtipný. No, nebude, ale... Víte, jak to myslím. Jestli mi tady ty kapibary žerou rejži, tak vás normálně z vás udělám v oběd, jako. Ne, ona mi spí v bramborách, tak to ví.